organizacije zvladnu situaciju. Kažemo zvladnu, stejnu učinnost, stejnu kategoriju, znači stejni sport, zobrazenje, zvladnu, tisíc kratinu. Takže já bych vás poprosil o nějakou učinnost, když klidně můžete být spíš olympijský naladěný. Takže třeba nějaký sport, který byste chtěli vidět tisíc kratinu. Hráči vám můžete zvládnout. Beach volleyball? Dobře. Karlin. Karlin. Mně se líbí Karlin. Takže prosím, tisíckrát jinak mi zvládněte Karlin.